Vybojovala jubilejní 20. zlato z mistrovství světa, po 12. vyhrála světový pohár na dlouhých tratích a navrch třikrát překonala světový rekord, a to všechno v jedné sezóně. Rychlobruslařka Martina Sáblíková, dobrý den. Dobrý den. Máte za sebou mimořádnou sezónu. Vlastně by se dalo říct, že jste ve sportovní kariéře dosáhla úplně všeho. Tak jako, kde je motivace? Kde je motivace k tomu pokračovat dál? Tak s touto otázkou se setkám poměrně často, ale... No, ale zajímalo by mě, jestli byste si ji položila sama, nebo jestli to je vlastně jenom otázka novinářů. Asi jenom novinářů, protože já prakticky motivaci nehledám. Mně přijde, že ta motivace je všude kolem mě. A vlastně po loňské sezóně, kdy se mi úplně nedařilo v uvozovkách a měla jsem zdravotní problémy, tak proto, když jsem přišla na led a pohybovala jsem se prakticky bezbolestně, tak to bylo pro mě taková euforie, že jsem žádnou vlastně motivaci nepotřebovala a vlastně jsem si užívala to, že vlastně tam můžu být a sportovat bezbolestně. To skoro vypadá, jako kdyby ten návod na to překonávat dlouholeté rekordy a získávat zlaté medaile byl ten, jako střihnout si jednu neúplně dobrou a vlastně docela asi bolestivou sezónu a pak ta další bude tak radostná, že to všechno půjde samo. A tak, když by se to takhle dalo říct, no. Já si myslím, že to byla prostě taková ta radost toho pohybu, že opravdu člověk ten sport má rád a když se na tom ledě baví, tak pak to je úplně, nebo nechci říct úplně sama, protože samozřejmě ten trénink k tomu samozřejmě hodně pomáhá, ale když vás nic jiného nebrzdí, tak si to pak můžete užívat. No a díky čemu vlastně se povede po jako tolika letech a zvlášť po takové sezóně, která nebyla úplně ideální, tak jak se vlastně povede takhle skvělá sezóna? Jako v čem to je? Je to jako v těle? V hlavě? Já si myslím, že je to asi všechno dohromady. To je taková obrovská mozaika, musí se vám samozřejmě sejít úplně všechno. A vlastně po té minulé sezóně bylo hrozně vidět, že nestačí trénovat na nějakých 90-95%, že pak ta konkurence je taková, že opravdu vám nic nikdo nedá zadarmo. Ale pak, když člověk může dělat všechno na 100% a ještě se cítí třeba v hlavě, v pohodě a všechno vychází, tak pak i to tělo, i vlastně úplně všechno funguje jinak. To jste věděla? Věděla jste, jako cítila jste v tu danou chvíli, teď nemyslím, když jste přímo jela, ale řekněme, jako před tou sérií závodů, jako že to je ono? Že teď jste prostě vyladěná tak, jak by to mělo být? Tak ze začátku asi ne, ale postupem času, právě když se blížilo mistrovství světa v Finzlu, tak se mi najednou začalo jezdit úplně jinak. Srovnala jsem se technicky, trenér říkal, že mě takhle dlouho neviděl jezdit takhle v pohodě, že se tím bavím. A pak prostě při závodech, musím říct, že samotnou mě to překvapilo. Fakt? U hodně sportovců jste jako nejvyšší výkonnostní třídy, vlastně u těch vrcholových, tak je znát, že prostě spolupracují s psychologi a jako debatují o tom, jako jak silná je ta hlava, jaký vliv má na jejich výkon a tak dále. Jak to máte vy? Jako debatujete s někým o svojí hlavě? Vůbec. Já mám kolem sebe akorát pár známých, pár kámošů, se kterým se člověk rád popovídá, ale jinak s žádným psychologem nespolupracuju, prostě. Buď to vyjde, nebo to nevyjde. Mě zajímalo, jak funguje vaše hlava vlastně. Jako ve smyslu... Pardon, to... myslel jsem to vzhledem k výkonům vašim. Jako to, jestli ta hlava je někdy jako omezující prvek vlastně. To, jestli když budete... Nebo když třeba někdy myslíte na to, že vlastně potřeba, abyste zajela prostě ten nejlepší možný výsledek, 100% výkon, tak jestli tohle samo vás může svazovat. A nebo jestli jste úplně jako skvělá povaha v tomhle a prostě ty věci neřešíte. Ono je to hrozně těžký. Já vždycky před závodem jsem samozřejmě hrozně nervózní, ale pak se snažím nabudit takový to, že jsem pro to udělala maximum a že musím věřit sama sobě a sama v to, že to můžu zajet. A to je asi taková ta věc, která mi pomáhá. Navíc, když tomu věří i moje okolí, tak vlastně mě nedovolí klesnout tak nízko, že bych začala jako o sebe až tak moc pochybovat. A to mi hrozně pomáhá. No. Když vím, že tam stojí a říkají, hele, ty na to máš a my ti pomůžeme, budeme na tebe řvát a když se to nepovede teď, povede se to příští týden. To je obrovská pomoc pro mě. To zní úplně jednoduše ve vašem podání. A tak asi jo, ale samozřejmě občas to se mnou tak jednoduchý není, protože já dokážu být hodně nepříjemná. Zvlášť, když se mi tolik nedaří, necítím se na tom ledě, všichni mi říkají, že nevidí prakticky žádnou změnu na tom ledě, že se pohybuju úplně stejně, ale říkám, ne, já to necítím, prostě tohle nejsem já. A teď zrovna přišlo to, že jsem se cítila, no. Dokážete být nepříjemná? Hodně nepříjemná. Já dokážu pomalu sprdnout všechny kolem sebe, opravdu, pak toho hodně lituju. A naštěstí
ty lidi mě znají, ty lidi mě tolerujou, což je hrozně důležitý a pro mě teda, a samozřejmě pro ně, protože kdyby mě neznali, tak by si to mohli brát osobně, ale já samozřejmě pak přijdu a omluvím se a mě říkají v pohodě, my tě známe, to zase přijde příští týden. Spadnete i trenéra? A tak ten to schytává, nechci říct poměrně často, ale občas se mi stane, že asi nejvíc ze všech, že opravdu, když něco necítím jako tak, jak by mělo být, třeba v té technice, tak řeknu, ne, ty ses na to měl podívat, ne, ty jsi tohle měl udělat a opravdu hodně mu to dávám občas najevo, no. Ale říkám, ty lidi mě znají a tolerujou to a pak, když se přijdu omluvit, říká, nech to být. A jako seřve někdy on vás? Já si myslím, že to je vzájemný, ale taky samozřejmě má proč, protože jsem samozřejmě ženská, ženský mají svoji hlavu a někdy to samozřejmě bývá těžký. Se zpátky dostáváme k vaší hlavě. Tak ono to vlastně všechno spolu souvisí.